Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry do Hunter Call of the Wild, zdravím všechny lovce, lovkyně hráče a hráčkyně u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, díky za komentáře. Jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. My jsme na mapě Silver Ridge Peaks. Co tady běží, jo? To jsou furt ti kamzíci. No a chtěl jsem si to tady trošku projít, trošku to tady procházím, kontroluju si to tady, dívám se, co tady je, trošku si dávám stany, jak by se mě tak nějak hodilo. No a u toho trošku zalovíme, hele. Co to je, jo, to je toto. Tady by se měla objevit puma, jako, která neobjevuje se, to je zajímavý. Kamžící jako dobrý. Kamžící dobrý, počkej. Tady bych chtěl jako přijít tady na tu trojnožku a z té trojnožky dát tady jako aspoň 3 ovce tlustorohý. To by mělo jako jít a možná by se tady mohla objevit i vpravo ta puma. Tak, tady si vyběhneme. Tak, už mám jenom 39 nábojů, no nevím, jestli mě to bude stačit na tu dnešní epizodu. Tak, takže jak jste na tom, holky? Jo, takže začneme tady. No, jedna, druhá. No, ta první to... No, hele, tak jo, dostali to dvě. Já jsem si říkal, že to dvě nedostali. A dostali, tak to je super. Já jsem se právě lekl. Tak to jo. Budu tady někde kousek od sebe, takže to nebudu muset ani moc dostopovávat. Pořád se tady dívám, jestli neuvidím tu pumu. A zdá se, že neuvidím. Tak, toto je samec. Trojkovej 112,59 na 200 metrů. Jo, to jsou zbylý ty... Hele, co tam běží? A toto je samec taky, hele. Trojkovej a 121,35, 132 je zlaťák. A zase teda jako tady bychom taky mohli strávit celý dětství, ale 90 metrů, hele počkej, mohl bych si tady dát schválně značku, jo. A teď mě to ukazuje 216 metrů. Tak to, jako to tam museli být. No, zajímavé, to nevadí, tak. Teď se podíváme, co to udělá. To jsou ti krocení v pohodě. S těma tak nějak jako počítám. ...178, snad se mi nevyplašil, tyjo. Tak co? Hop, a je tu lidoop, nejsou tady. To je zajímavý člověk. Aha, už jdou, hele. Hele. Já o vlku a vlk za humny. Tak, pojď. Jdem tady na toto, jdem na ten posed a aspoň 2 a přinejlepším 3 bychom tam mohli dát. Tady se to bude odsud jako moc pěkně střílet. Co tady máme? Samec, trojka, samec, jo, ten větří. Samec, trojka, samec, dvojka. No, dobře. Dobře. Tak, na 150 metrů. No, hele, a nebylo to úplně dobře, ale teď už tam držím moc dlouho ten dech. Jedna to dostala a to je všecko. Krucinál, tak to teda moc nevyšlo. Přitom tam tak dobře stáli. 150 metrů úplně přesně, no, nedá se nic dělat. Tak jdem pro ňu. Schválně se podívám, jestli ta druhá to nějak dostala nebo nedostala. Tam co tam je, prchá, tam šli nějaký další, nekecej, no, tak to je fajn. A, ne, to nevypadá, že by to dostala, hele, to dostala jenom tady tato. Tato to dostala jako parádně, 157 metrů. A ty zbylí to dostali úplně neparádně, 121,46.
Dvojka, samice, sem. Tady jedna jediná trojka, jo. No, ale pojďme rychle střelit, než mě to tam vyplaší nějaká puma. To 320 metrů, no. To je dost daleko, jako. Ale na 300 metrů bych ji... Jo, teďka je to 300. Takže, co to je? Prchá, tady byla nějaká kousek ode mě, nekecej. Jo, hele, ta druhá ju dostala. Počkej, co tady je? Ne, to je pes. Ty jsi mě vystrašil. Na dvě rány. První byla taková jako informační, aby věděla, že střílím, a druhou jsem ji dorazil. Tak, pojď, holka. Ukáž, co z tebe je. Takže dobrý, není tam potvrzená kontrola úlovku, ale to se nedá nic dělat. Tak, co máme tady? Čtverka, trojka, no tak vy, počkej, to je taky samec. Trojka. A jdeme tady, hele, zase tady mám ten posed, to je jako pase, to je skoro jako chata. Tak, počkejte, kluci, počkejte tady. Takže trojka... Jo, to se tady bude dobře střílet, protože přesně vidím, kteří to jsou. Stopáďo. Začnu tady s tímto, ale ty se musíš zastavit. 80 až 200, on se zastaví, jak vystřelím. Ten je jasnej. Ale. Rychle, vydychávej se a přebi. A to už nestihnu, Kolik jsem jich tam dal? Jestli jenom jednoho. Čověče. Kde je ta puma? Tady. Jo, tady je. A to je trojka samice, krucinál. Něco pořádného, nějakou mytickou osmičku nebo něco takového. Takže ty jsou v čudu, to se moc nepovedlo. Ale počkej, ona běží až semka, jo. No hele, já si jdu tam pro tu. A jdu naproti tady té pumě. To by mohlo být celkem jako zajímavý, pojď. Podle mě jde proti mně, nebo jdeš tam? Tady, hele, musí někde proti mně. Nebo ne, ona jde tam asi za něma, čověče. Pro následuje 180 až 230, no, tak to nic. Až 260, takže ona jde ode mě. No nic, já si vezmu tady toho samce, což teda nevím vůbec, co je. Asi to je ta čtverka. Moc mě tam nekdákej. Tady nic není. Jako to je vždycky nejhorší, ty pumy, jak oni se rozgrákajou, tak jsou k nezastavení, toto vypadá na tu trojku teda. Ne, je to ta čtverka, je to zlaťák, 192, 155, 07, no, tak to je dobrý, tak to je hezký. Pozor, teďka jdou proti mně? Jo, kecáš, fakt že jo. Hele, vyber jinou pušku. Tak, tady je. Ty krásou, ti jsou rychlí jak hrom. Ty kráso. Přebíjej, rychle. No, rychle.
To nemohl dát, hele, tak nějaký to dostali teda, jo. Já něco jsem tady teda postřílel, tak teď se půjdem podívat na to, co. Já si myslím, že teď už jsou všechny hodně daleko. Jedna je tady a bude tady ještě jedna určitě. Ty krásno, tak to byla hodně dobrá přestřelka. Tak pojďme. Pojďme, teď si to tady jdeme všechno pozbírat. Já jsem, počkej, tak mě chceš říct, že tam to byla. Ne, ne, musí jich tady být víc, hele, to tady je aspoň za dvě, za tři. Jo, jo, hele, toto je jedna, dívej se, tak to byla pěkná přestřelka, ty kráso, a no, škoda, toto není potvrzená kontrola ulovku, ta toto dostala jednou na 15 metrů, to znamená, to musela být nějaká, co běžela kolem mě, tady to nějaká dostala na dálku, možná teda už jako poslední, hele, uvidím, to si ještě dostupujem, toto je, tato by měla mít ty kráso, a tato teda dostala na 75 metrů, takhle za letu, nekecej, tak to je hodně pěkný, tyjo, ukáž. A to bych mohl dát i takhle, že se jako stavěla, tyjo. No, dobře, takže to byla samice 75 metrů. A já si nejsem jistý úplně, jestli tady není ještě něco, tak zkus hledat, ale myslím si, že už ne. O, něco tady je, kámo. Něco tady je. Ještě uvidíme, jak to bude střelený, ale Rafa něco chytl. Nula. Jo, tady, počkej, tak tam jsou dvě, tady jsou dvě. Hele, tak oni byli čtyři. Nekecej, byli čtyři byli, protože toto je jiná ještě. Čtyři 80, a to teda taky dostala jako zajímavě teda. Toto je taky hezký obrázek, ale furt to je ještě tady tato, takže čtyři to dostali. No tak to bylo dobrý, čověče, to byl slušný masakr. Masakr, jak se to tady jmenuje? To je totiž nějaká medvědí, masakr v medvědí, já nevím, co to je, průrva, nevím, nebo medvědí údolí, tak nějak se to jmenuje. Tak počkej, podívám se. A toto to taky teda, no, tak hele, 77 metrů, plno jsem jich dal na těch 75, byli za běhu, ale jako přestřelka pěkná, čověče. Je to 70, je tady někde? No, tu pumu nejsou, počkej. Tu pumu nejsou schopen dát jako takhle za běhu, jo. Ona je dneska tak rychlá, že... To je ten fletný stav a pity Nelson. Počkej. Juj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 
Co tam jde? Ovce. Kolik jsou? 220 až 280, tak to by mohla zarzina. Oni se asi nebudou zastavovat, že? Padesát. Podle mě to dostane i ten... Tak to jsou zvědavej. Jeden. Jeden to tam dostal stop... Hele, to tam dostali dva, kámo. Ty kráso. Dva to tam dostali takhle, já bych řekl, skoro za běhu. A jestli to nedostane i ten třetí. To už asi ne, to už bych chtěl moc. Ale ti dva to dostali úplně luxusně, kamaráde. Tady nic. Tak, tady mám někde toho... Počkej, on mi tak odběhl jako nahoru. Nebo ho tam odtáhla nějaká puma. Ty pumy jsou schopni všeho. Tak, co to je? Trojkovej. A byl to trojkovej i na dálku. 211.06. No, tak kousíček do toho zlaťáčku. Takže toho mám. No a teď si jdem pro ty vapiťáky. No hele, jsou tady kousek od sebe. Jeden, druhej. No, tak to bylo pěkný. Co je tady vzadu? Jsou jenom kameny a tady... Počkej, tady je ta ovce, tlustoro... Ne, to je... To je jelenec ušatec. Tak, kde je? První, tady. Já doufám, že... Jo, dostal to dobře, kámo. 242. Pěkně za chůze, papity Nelsonu, 242, ale to byla dvojka, hele, takže
Takže to nic. A tady ten druhý, ten to dostal taky. A třetí už to teda asi nedostal. Nebo aspoň o tom nevím. To pak jako prostě kontrolujeme. OK. A ten to se zastavil totiž. Jasný. Ten se totiž v tom leknutí tak zastavil. A proto to dostal. A ty mě ještě řekni, jestli tady náhodou jsem nedal i toho třetího, ale už si fakt jako nemyslím. To už by byla hodně velká halus. Jo, takže jo, kámo. Takže i toho jsem trefil. Ne úplně dobře, ale ne až tak špatně. Takže nebude daleko, tady už nebudeme mít kolik. 75, dobře, tak to jsem si myslel, že už budeme mít míň. Ale dostal to i ten třetí. Já jsem prostě zabiják, hele. 25, hele, tady už to někde musí být. Tady už někde musí být. Co tam je? Medvěd. Krucinál. Jo, a dostal to dobře, kámo, ten to dostal taky dobře. Já jsem tady úplný zabiják, hele. Já jsem tady úplný zabiják, čověče. Jo, jdu, neboj se, jdu, jo, už ho tady vidím, ten je tady vzadu. Co je tady dole? V tom údolíčku. Počkej. Jo, to byla ta stopa. A tady jde proti mě ještě puma. Nekecej, tak pojď. Pojď. Vyběhni, pojď proti mě. A to si asi nebude chtít. Počkej, kde mám já tady toho vapiťáka? To si nebude chtít proti mě. Jestli si ona mě zná, jaký já jsem prostě jako stříleč, tak. Ale tento to teda nedostal úplně nejlíp, no. To jsem si málo předstřelil, škoda. Škoda, byli by tam tři zlatáci takhle jako pěkně vlastně trošku zachůzeno. Jo, už ho vidím, nemusíš ho hledat, už ho vidím. No, ty tam zase chceš být první, co? No a tento to musel dostat dobře, podle mě to bylo nějakých 200 metrů. Ale krucinál, nedostal to úplně nejlíp, tak to je škoda. Moc dozadu, Nedá se nic dělat, hele, ale bylo to pěkný, dneska jsem si jako parádně zastříhal, takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, co tam je, to jsou nějaký konvalinky, díky za lajky, díky za komentáře, mějte se fajn a zatím čau, bando. Tak a ty ještě půjdeš.